Dobré ráno, dneska je pondělí a pondělí jako každé pondělí ve jménu střihání videa. Jinda přivez z Atlantisu obídek. Máme polívku zelenou, nevím jakou. A hráškovou kaši s vajíčkem, s uzeným lososem, s cibulkama. Jem. Jinda mi právě řekl, že bych si měla rozmotat ten kabel a já jsem si uvědomila, že jsem to slíbila někomu v komentáři, že se to do příště rozmotám. Tyjo, tak to třeba vyšlo, teď tady stříhám vlog, kde to mám podle mě ještě pořád zamotaný. Aha, a proč jsi mi to neřekla jako rovnou? Já jsem ti řekl, rozmotej si prosím tě ten kabel. Ještě asi byla 10 vteřin sticha, zapla si kameru. No jasně, ne. Tak je to, a začala to vysvětlovat. Když se točí vlog Jendo, tak prostě veškerá naše konverzace bude prostě zaznamenaná na videu. Jako jestli myslíš, že ty řekneš něco vtipného a já si to nenahraju, tak jsi jako blázen. Jasně, řekni si vtipnýho, já jsem ti tady řekl, že to bylo jako lejdácky zamotaný, že úplně mi to je blbě. Jendo, já tady točím už asi pátý týden vlogy mezi čtyřma stěnama. To znamená? Mezi čtyřma stěnama? Ne, tak se to nemenuje. Ale získat nějaký zábavný obsah je velmi těžký. Takže z toho musím vytřískat maximum. To někdy zajít za mnou do pokoje? Ježiš, to je ale mega zamotaný. Prostej kluce, to už nejde. Já to tady mám zábavu tak na hodinu. A tady zrovna stříháš a tady tu máš úplně zamotaný pod bradou. Mám, no. Vidíš, jak vybráš jaký jantár. Ježiš, tam už maluju, už ježiš, fuj. Jak to jde to malování, Jendo? Zatím ještě si nezačal. Dělám do práce jako věci. Sorry, jako, že jsem nestabil v práci a že jako jsem nezačal malovat po obědě. Takže dneska spíme zase na gauči. No a já jeho vždycky, kde chceš. Bože. Nejlepší část noci na gauči je tak, když ty jdeš ráno běhat a já mám ten celý gauč pro sebe. Rozmotané. Řekla bych, že tady ten vlog snad bude o něco zajímavější než minulej z hlediska vaření. Ne, že bych teda jako já měla nějaký vlastní recepty, který by se vám chtěla předat. Ale mám tady několik receptů od jiných lidí, který jsem se rozhodla vyzkoušet. Takže minimálně jako dnešek, zejtřek jsem si říkala, že vyzkouším nějaký nový recepty, který jsem ještě nikdy nedělala. Jak jsem si postěžovala v minulém vlogu, že nemám inspiraci, že točíme furt ty samý jídla do kolečka, tak jsem si prostě dala takovou nějakou půl hodinku, kdy jsem brouzdala různě po Instagramu a po blozích svých oblíbených a listovala kuchařkama a prostě hledala, co by jsem si tak jako dala dobrýho, co jsem nikdy nevařila. A tak, no a dneska budu dělat salát s fazolkami a vejcem podle KitchenAid, ale nebudu ho dělat jako úplně přesně. Koupila jsem prostě třeba jako, tady jsou ty Little Gem salátky, já jsem koupila takovou tu nějakou směs, místo zelených fazolových lusků máme prostě v mrazáku jako mražený hrášek, který je potřeba dojíst, takže ho tam dáme. Jinak dressing budu dělat stejný a tak nějak i v rámci dojídání věcí, co máme v lednici, tak jsem se rozhodla, protože tady máme žampiony, který je potřeba dojíst, takže jsem si říkala, že k tomu dělám jako chlebík, který namažu loučinou a dám na to nějaký jako orestovaný, okořeněný žampiony. Tak nějak jako v mý hlavě si říkám, v mý hlavě to chutná dobře. Otázka, jaká bude realita, ale uvidíme, držte mi palce. Now your damaged goods, damage should have never been. Thought you were bulletproof, look at you, what happened? Did she hurt you? Dobré ráno, dnes je úterý. Musím říct, že ta včerejší večeře byla moc dobrá. Ten chlebík s tou lučinou, s těma žampionama i ten salát. Na ten původní recept vám dám odkaz dolů pod video. Ale jak říkám, úplně co se týče jako všech surovin, jsem se neřídila tím receptem, abych to nějak spotřebovala, co jsme doma měli. No a od jídla k jídlu, i když uběhla celá noc, a jdu dělat snídaní. A dneska budeme mít k snídaní chlebík, co jsme měli včera, akorát že s rikotou a s marmeládou.
jsem viděla u jedné holčiny na Instagramu a hodně mě to zaujalo a dostala jsem na to chuť. Takže jsem včera v krámě kopala rikotu, měli jsme tady dobrou domácí marmeládu a tady se mi, až se začne vařit voda, budou dělat vajíčka. Mimochodem, ty vajíčka, to je taková trošku alchymie, nebo pro mě vždycky byla. Já jsem vždycky bojovala s tím, že jako málo kdy se mi ty vajíčka povedly tak, jak jsem je chtěla, když jsem je chtěla na hniličku, nebo když jsem je chtěla na tvrdo, hlavně to na hniličku. To bylo vždycky jako problém vychytat, aby to nebylo moc to vajíčko jako na měko, aby nebylo moc na tvrdo, aby bylo tak akorát. O to se snažím právě dneska. A potom se s Honzou našli stránku Kuchařka pro dceru, kde je vyloženě návod. Já jsem vždycky vajíčko dávala vlastně do vody hnedka, ještě předtím, než se začne vařit. A tady to je návod, kdy se vlastně vajíčko dává do vroucí vody, tak aby se to co nejlíp dalo odhadnout. A stopuje se čas. A je to 5 minut na měko, 7 minut na hněličko a teď nevím, na kolik minut se to má vařit, aby to bylo natvrdo, ale já vám ten odkaz dám dolů a podle toho teď vařím takhle vajíčka jako pořád a vychází to v nějakých 95% případů. Já jsem si teda důležitě namalovala rtěnku na natáčení videa, který teda natáčet teď nejdu, protože už je skoro 12 a mám děsný hlad. A potřebujeme dělat oběd, protože místo natáčení videa jsme tady ty stěhovali postel, kterou tady mám. Rozhodli jsme se rozebrat postel před další a snad poslední vrstvou malby, protože ta malba prostě, jak je to taková jako výrazná barva, tak to prostě není úplně jako hladký. Koukali jsme na nějaké jako návody na internetu, jak třeba docílit toho jako hladkého efektu, protože je to prostě takový, jak je to taková jako sitá barva, tak to strašně zvýrazní jakýkoliv, když prostě nikde nanesete jako malička to víc té barvy, tak je to na tom prostě hnedka jako vidět. Většina té zdi je prostě super, ale někde se udělá třeba proužek to a hnedka to tam udělá takový jako flek, no takže my si našli nějaký jako návody na to, jak to naníst a potom to tak jako rovnoměrně rozstírat, tak snad to teda jako tentokrát vyjde a po poslední vrstvě už ta zeď bude vypadat dobře. No, protože tohle jako kapitola malování, to je fakt jako nekonečná. Takový to vy si řeknete, ta představa. Jo, nebudeme to říkat malířovi, uděláme si to sami, stejně karanténa, jsme doma, za víkend si to vymalujeme, bude to paráda, ty už ty a začali jsme prostě v pátek a je úterý a už se tady s tím crcáme kolikátej den a furt to prostě nepadá dobře. No nic, tak já jdu dělat ten oběd. Dneska dělám k obědu takovou jako rychlovku, měla jsem na to velkou chuť, je to podle Kitchenet zase. A je to špenátovo-brokolicová omáčka s nokama. A děsně se na to těším. Jídlo je hotový a vypadá i chutná. To naprosto skvěle. Tak, teď jsem se předspala, takže že bych byla zadala tak na 2hodinový šlofíka. Teď si udělám kafe a jdu pracovat. Začínáte pravou nohou a jdete to, co jsme dělali v rozcvičce, hop, 2, 3, 4. Mám za sebou taneční trénink, který jsem vedla. Byla na mě zase jako v pár vozích zpátky, tak na mě vyšla řada s tréninkem. Takže dneska jsme měli houzový trénink, který se právě nahrává. A já se jdu zabořit do křesla. A ještě chvíli počítačov. Konečně po 5 nánosech je barva hotová. Konečně vypadá dobře. Takže konečně je to tak, ono to, tady to taky vypadá, když jsou tam světlý ty pruhy, ale ono to háže světlo zvenku. Ještě je potřeba tady dodělat takový ty růžky, takový ty, ježiš, já se nemůžu vyjadřovat, to jsem měla dneska 3 kafe. Prostě tady to, takový ty detaily, jak se odlepla ta páska, tak to je potřeba dodělat štětečkem, ale vypadá to skvěle. A já musím říct, že se neskutečně těším na noc ve svý posteli, ale to bude až zítra, co?
A toto ještě nečucháme, necháme to pořádně doschnout. To je super. Mám z toho radost. Ale teda byly to nervy. Balkón. Teda jen do. Co? Jako... Myslím si, že po té jízdě už by vlastně vyrostl. Nebo jako nepřibyl. To jo, no. Co by to jako druhé celá zabrat. Tahle stěna teda, no. Ale teď už je to zavodněno si to tady tak vyťuknout. To je hlavní potíž perfekcionista. To jo. Který mohl být vydělat šetřacmi. Ale je to nádherný. K večeři dneska dělám tyhle plněné papriky, které jsou zase z té kuchařky rostlinný lahodně s Elou každý den. A jsou to taky papriky, které jsou plněné žampionama, píniovýma oříškama, tahíny pastou a prostě celou takovou směsí. Akorát teda první poznámka, vybrala jsem se na to pěkně blbou dobu, protože papriky jsou úplně šíleně drahý, já jsem je kupovala v Kauflandu a stále snad 120 korun za kilo, prostě úplně nesmysl, no ale tak jako potřebujete na, já používám jako dvě papriky na dvě porce, takže jako něco by nás zrujnovalo, ale je to vždycky jako, že mě jako štve ten princip a když už jsem ten roce prostě měla seznam na nákup a všechno, tak jsem je prostě koupila, neřešila jsem to, ale jako štvalo mě to a i ty píniový oříšky jsou docela jako dost drahý. Já vždycky, když se mi nechce za ně dávat ty peníze, kolik stojí, tak to nahrazuju slunečnicovýma semínkama, ale ty píniový oříšky chutnají líp. A další poznámka, my tady ten recept používáme jako přílohu, protože ono prostě samo o sobě, někomu to možná stačí, pro nás je to takový hladový, takže my to používáme jako přílohu k masu a většinou k tomu děláme nějaký kuřecí stehna nebo něco takového, takže tady se nám pečou kuřecí čtvrtky a každý budeme mít jednu naplněnou papriku jako přílohu. Tada! Jo, tak to bylo rychlý. Okay. Nahoře to bude strašidelný. Jo. Ve filmu je to strašidelný. Ta ženská je ve skutečnosti hád na hýny. Tak to je strašně bylo. Dobré ráno, dneska máme k snídani puding z chia semínek, který jsem nechávala dělat přes noc. Jsou tam chia semínka, kokosový mlíko a trošičku javorového syrupu. Ten poměr, jako kolik semínek, kolik mlíka, to jsou někdy nějaký dostupný recepty, já to vždycky odhadnu, tady jsem dávala na porci asi 4 lžičky semínek a tak nějak takhle prostě toho mlíka. Máme tady mango, to jsem si říkala, že ho nakrájím a že ho rozmixu a nějak dochutím. Možná bude tam dobrá trošku, já mám ráda k tady těm sladkým ovocím trošičku limetkový šťávy, ono to tak dodá tomu takový šmrnc, tak to rozmixovat a dát to na to. Svůj pracovní stůl, který budu dávat dneska na Instagram. No, nelíbí se mi na té fotce ten zářivý klímek, jdu ho teda vyměnit za normální sklenici. Besr! Já? Na týlich! K obědu máme fo. Jsem vařila. Running on a hamster wheel, but searching for something I can't feel. I just wanna be a lost girl and fly. Take a breath, feel my wings spread. Levitate above the ground and make.
Jen dotěšíš se na první noc v naší posteli? Dotěším se na postel. Tak jsem to myslela, jakože nebudu spát na gauči. No, to se těším, no. Já taky. Už i obejvák je v původním stavu. A já se jdu oblíct a jdu se projít koupit něco k večeři. Říkala jsem si, že po pěšky potřebuju zase nějaký pohyb, nějakou chůzi, tak si vemu baťůžek a skočím do krámu něco pokoupit. Po józe, už i po sprše. Je. Dneska jsem si dala takovou jako pohodovou, nejsem zaostřená. Už. Dneska jsem si dala takovou jako pohodovou válecí jógu, se mě tak jako povolívá břicho a bedra, to jsem si dala takovou jako uvolňovací a pohodovou. Pak jsem si četla komentáře u minulého videa. Je vidět, že vás baví naše takové ty jako dohady a srandičky s Jendou. Bylo tam i pár komentářů na tu stěnu, pár jako rad, což bylo super. Byly tam i nějaký jako názory, že se vám ta zelená nelíbí, což jako nevím. Děkuju za názor, na který jsem se neptala. Ne, já si dělám srandu, ale tak jako víte co, no, když prostě jako nám se to líbí, my jsme z toho nadšený a když napíšete, že se vám to nelíbí, tak tím náš názor nezměníte. My z toho budeme stále nadšený, jediný, co, čeho dosíjíte, že nám možná zkazíte radost z toho, ale tak jako věřím, že mezi mými diváky jsou i tací, který píší komentáře právě s tímhle účelem, takže pokud je to váš případ, tak jako v pořádku. Pište, co chcete. Komentáře, sekce komentářů je svobodné místo, takže tak. Já vám asi nezabráním v tom napsat, že se vám naše zelená zeď nelíbí. Jdu udělat něco k té večeři. Vidím to, že udělám ten stejný nebo podobný salát, co jsem dělala včera. Ne. Předevčírem. No to je jedno, prostě takový ten salát podle KitchenAid, protože tady mi zbyl takový ten listový salát a zbylo mi tady ještě trošku toho hrášku a máme vajíčka a nějaký bramburky a tak, takže udělám zase tady ten salát, no a k tomu tady mám ještě ten... Jedna cvičí bicepsy. K tomu tady máme ještě ten chleba a byla jsem právě v krámě koupit nějakou jako šunku a tak, aby jsme tady měli ještě něco k tomu. Vaříme čaj, jdeme hrát asi Harryho, já se tady s váma rozloučím, mějte si krásně a vidíme se zase příště u dalšího videa. Čauky!